Před pár dny jsme vydali poslední díl z důvodu, proč nechodit s klukem. A proto jsem si pozval Maki, protože dneska budeme říkat ty důvody, proč nechodit s holkou. Jsem trošku na ně zvědavá, protože jsou tam celkem špičky. Protože před pár dny jsem vás oslovil na Instagramu, přesně jak jsme říkali v minulém videjku, a řekl jsem vám prostě, hej, napište mi prostě ty nejlepší důvody, proč byste nechodili třeba s nějakou danou holkou. No, je těch důvodů tam teda jako fakt enormní množství, takže si myslím, že to na jedno videjko minimálně určitě nebude. Je strašně super, že se zapojili jak holky, tak i kluci. A jako to, co píšou holky, vlastně píšou o sobě, což je úplně skvělý. A jo, vidím se v tom taky. Občas se tam dokonce i našli, ale jakoby odpovědi, že jsem holka. A co my s tím? Super. My jsme mysli do toho samozřejmě vrhnem. Já reálně nevím, kolik toho dneska stihnem, protože co si tak vždycky pamatuju, tak my jsme většinou pak fakt stíhali těch 25 a takhle, takže uvidíme na tý 25, jako jestli budeme pokračovat dál nebo ne. Samozřejmě, pokud byste chtěli další pokračování, protože fakt těch odpovědí, jich tam extrémní množství, možná třeba budeme to dávat ještě i jednou, jako pro info třeba. Tak samozřejmě, pokud byste chtěli další pokračování z těch důvodů, proč nechodit s holkou, tak určitě hoďte like. Takže se ještě tak můžete podívat na naše Instagramy, který máte ještě tak tady, a když tak se můžete i mrknout na náš merch, který máte v popisku videjka, a jdem se o toho vrhnout. Hned první důvod dáme, který je fakt jako, myslím si, že asi takový ten důvod, proč se s holkou většinou spíš rozejít, což samozřejmě nám tady dal náš kamarád Kovaříček, má asi svoji zkušenost. A je to samozřejmě, že holka podvádí. Samozřejmě, to rozhodně si myslím si, že s takovou holkou nebýt. Určitě ne. Takže chápu. To je taky pro mě celkem docela dost chápavý důvod, jako já to zase beru z té klučičí strany. Vlastně předtím jste vždycky mohla si jako na to udělat názor, hlavně ty, protože to bylo z holčičí strany a teď je to z mojí strany, tak jsem rád, že konečně aspoň to můžu vidět i nějak já. My jsme teda první bod podvádí. Druhý bod, máme tam zase dát Kovaříčka nebo ne? Protože on nám jich tady teda napsal těch důvodů daleko víc. Nicméně ale dva důvody bychom mohli dát dohromady. A to je to, že kouří a nebo bere drogy. Což pro mě to by byl jako velký bod nebo velký důvod, protože jako s tou holkou jako danou nechodit, no. Drogy asi úplně jako, myslím si, že chápu s tím kouřením. Když nekouří kluk, tak jasný, že nebude hledat holku, která kouří, takže je jasný, že bude hledat nějakou holku, která nekouří, ale zároveň ty, co kouří, tak hledají většinou holky ty, co kouří. Takže takový to máme tady dva typy kluků, který chtějí ty a ty. To je pravda. Tady máme dalšího kamaráda, který je poměrně už jako dospělej v podstatě. A úplně skvělá, jakože zpráva, protože mám rád svobodu. Já chápu, že asi do nějaké určité doby má rád kluk svobodu, to samý i holka, záleží asi na typu, ale okej. Okay. Proč ne? Já nevím, já třeba to jsem jako nějak nikdy nehrotil, jakože takový to ne, nechci s nikým chodit, chci být svobodný. Jsem toho to fakt nikdy jak jako neřešil. Záleží, jestli někoho hledáš, jestli si chceš užívat, nebo jestli nechceš nikoho. Nebo prostě čekáš na osud, než si tě někdo najde. To jsem byl já. Tím bych se nechlubil. Čtvrtý důvod tady máme, že pořád se jí něco nelíbí. Na jednu stranu, jo, chápu to. Takový to, že prostě najdeš si ženskou, která, takový to, ze začátku. Jo, mám tě strašně moc ráda, všechno se mi kolem tebe líbí. A pak najednou přijde ten den, kdy se začne všechno měnit, protože ta ženská s tím není spokojená. Já s tím nemám zkušenost, neboj se, ale jako... Jako, mám zkušenost s tím, že znám někoho takového, kdo má takovou manželku. Konkrétní příklady dávat nebudu, protože byste stejně vůbec jako nechápali, ale to je jedno. Takže jo, s tímhletím zkušenost celkem mám. Co máky ty? Znáš někoho takového? Já si myslím, že se určitě najdou lidi. Určo. Nejhorší je na tom to, že ty chlapi většinou v tom zůstanou a že je jim to vlastně potom ve finále jako asi jedno, že už nechtějí tu ženskou mít. No tak prostě to nějak přetrpí. Ale v tomhle tom je i pak jako opak, když si vám, že jako by nadřazený brutum, v tom říkat jako ten vztah, když máte dva lidi, tak ten jeden je nadřazený buď ta holka, anebo ten kluk. Anebo jste optimál. Ano, my jsme nejlepší, že? No. Další otázka je, že holky jsou, některé jsou přehnaně hysterické. Je pravda, že některé dívky dost věci až moc řeší. To je pravda, no. A úplně se v tom jako nimraj úplně až to tak, když to tak řeknu a prostě udělej z toho velkou bublinu. Já nevím, prostě hrozně to řeknu.
hroti, řeši, no, no, není to moc dobrá vlastnost. Šestý důvod je, když je to zlatokopka, tak s ní nechoď. No ale jako ten daný člověk si to třeba ani neuvědomí, že to je ta zlatokopka, že jo? A třeba to ani nepoznáš na tom začátku. Vůbec to třeba není ani poznat, ale potom ve finále, když jí kupuješ zlatý lambo, tak už by si to měl uvědomit, no. A nebo je až moc zamilovaný, že si toho nevšimne a většinou to řeší pak kamarádi. Jo, to je taky pravda. Takže šestka, prostě ze zlatokopka nechoďte, je to tak. Sedmý důvod, tohle je zajímavý. Píše to kluk očividně, nedokážu opětovat city, jsem citovej kripl. Asi očividně máš zkušenost s dívkama, které nejsou citově založený. Založený. Tady vys chlapec. Jo, tak s tím ti asi neporadím, no. No, to asi nikdo, no. Osmička je moc žádlý. Jo, to většinou bývá jako takový ten důvod toho i rozchodu nebo rozpadu nějakého vztahu, no. Ale nejenom, že holky žárlej, ale i kluci umějí dobře žárlit. Takže záleží, jestli mají v tom druhým člověku jako důvěru, když chodí s jinýma protěžkama ven. Ale jako celkově nemusí to být ani o tom, i o té žádlivosti, třeba i některý chlapy, tak jako jsou takový ty alfa samci, že ne, budeš doma. To taky známe, viděla jsem to jednou ve výměně manželek. Další důvod, což je myslím, že devátej, že holky jsou moc náladové a vždy mají pravdu. Je to pravda. Ne, není. Ne, samozřejmě ne, vždycky máme pravdu. Většinou máme pravdu, po většinou času tak 99%. Ale je pravda, že nikdy jsem si nemyslela, že to jako někdy řeknu, ale že fakt holky mají větší pravdu. Vidím to i u nás, většinou mám pravdu já. I Venda někdy má pravdu, to je pravda, ale to je hodně málo. To jenom radši přiznala, aby se neřeklo. To je fakt jenom hodně málo, ale je fajn, že když pak Venda jakoby zjistí, že tu pravdu nemá, tak jako jí přizná, že jí fakt jako tu pravdu nemá. To by bylo nejlepší, abys to přiznávala. A já to taky přiznám. Dobře. Další důvod, to je docela dost. Pro mě by to byl i zásadní, furt hřve, že jako je uřvaná, že třeba na toho partnera jako křičí, jako že ty jsi taková, je blablabla, víc myslím. Tak já jsem si teda pod tím spíš představila, že jako ubulená, když to tak řeknu. A to je taky možnost. Jako nemám ráda ani, no, ani jeden typ. Jo. To se to je jak další důvod, to je taky vlastně, že kdyby ta ženská furt neustále jenom jakýkoliv důvod, rozvázala se mi tkanička. Co? Ne? Jako sorry, to bych jako fakt taky nevydržel, jako furt neustále, jako kdo má furt kupovat ty kapesníky? Já spíš nemám ráda to, no, jako není to úplně s tím spjatý, ale když holka jako citově vydírá ty kluky. Jo, to je taky hrozný. Taková jako cítěl, takže bych to jako přirovnala k tomu, co jsem myslela, já vím, že už to zase vzal do něčeho jiného. Takže když holka moc citově jako vydírá kluka, tak to si myslím, že není ok. Ne. Další důvod, musím ho říct já, nevyspíte se. No tak jako když máte protějšek, který třeba furt chrápe, že tím nemyslím maky, ale mám na mysli třeba tvojí mamku. Já bych se vedle tvý mamky prostě nikdy v životě nevyspal, to prostě nejde. To mi připomíná dvě noci, než když to točíme, jo, prostě před dvěma dny nebo před dvěma noci, tak jsme zkoušeli spát s holkama, yeah, no. A Zoe s náma jako v posteli, že jsou. Maša, jak ten se otočil, spal jak zadutej, já nespala vůbec, protože Mia celou dobu chrápala. Jo. Takže ty vedle mojí mámy, když usneš dřív, tak usneš a spíš, takže nelži. Ale já vím, že mi to několikrát probudilo, když jsme bydleli, spali, že jo, u Monči. Já bych ještě dala tady další důvod. Je z jiného světa. Myslela jsem si, že si nejdřív vybereš tuhle tu otázku. Je z jiného světa, to si představím, že jako virtuální, když se tak řeknu. Jo, takhle. Jakože jako myslíš z jiný země, jako přes internet? Třeba. Ne, že ne, jako jde to určitě, jako neříkám, že to nejde, ale myslím třeba jako postavu obecně, když jste jakoby až moc vžitý do těch nějakých různých rolí v těch hrách, no. A že tak spolu komunikujete. Jo, takhle. Já jsem orčice. Nevím, kolikáte je to důvod, to je jedno, ale mám tady pecku. Protože jsou všude otravní vlasy.
Napsala to i zároveň holka, jo, takže to je celý zajímavý, ale jo, to vím, to znám moc dobře, že většinou jim lehnu k makině a já, a ty vlasy jsou v hubě, jo, prostě znám to moc dobře. Za to nemůžu. Že jsem rád, že máš krátký lásky, že jich tady není tolik. A promiň, ale musím říct ještě jeden důvod, prostě v tomto se vyžívám asi jako nejvíc já teď v těch důvodech, ale neumí chvíli mlčet. Co mi k tomu povíš? Mlčím. Jednou, co? Ale ne, jako pravda je, že jako některý ženský jsou fakt nehorázně ukecaný, až je to fakt jako hodně špatný. Že si říkáte, doha, já můžu říct taky slovo? Tady pak je víc důvodů, ale dala bych to jako charakter té dívky. Je namyšlená, zlá, panovačná a otravná. Jo, to jsou taky ty většinou ty aspekty jedný daný ženský, která většinou takhle většinou bývá. Nevím jak u ženských, jako u dospělých, ale u dívek to je celkem dost častý. Další důvod má napíchané pery, zvětšená prsia, chová se jak štětka. No, já nevím, já třeba vidím, že v poslední době je celkem fakt strašný trend si jako právě napíchat ty rty a takhle. Ale já nevím, mně nepřijde jako, že by to ty ženský třeba potřebovali, já nevím. Někdy jsou hezčí většinou, když to neměli, než no, když to mají. Přesně, anebo ty zvětšený prsa, tam třeba jako chápu, když třeba ta ženská má, když to tak blbě řeknu, věšáky a chce mít hezký pevný prsa, tak sorry, ale tam to chápu, jo. Ale pokud má prostě hezký to prsa a chce si je ještě jako zvětšit, aby měla větší, no tak to trošku nechápu. Takový ty nezbytné, nebo takhle... Nezbytné úpravy? Nezbytné úpravy, ok, ale když jsou to už úpravy, které asi nejsou potřeba, tak asi nejsou potřeba. No a pokud se chová jako štětka, no tak víš, co od ní máš očekávat, ne? Prostě jenom zaplať a div. Ježiš, tady máme důvod. Nesplachuje po sobě bobek. Co to je za důvod, ježišmarja? Další důvod. Nedokáže se postarat o kluka ani domácnost. Myslím si, že jsme v 21. století a kluk by se měl o sebe postarat sám. Takže jestli to píše kluk, to si nejsem jistá. Ne, holka. Píše to holka, tak najdi si kluka, který není mamánek a nemusí se o něj starat jako jeho maminka. Ale jako je pravda, že ještě furt dneska, jako v tomhletom století se furt najde spousta chlapů, ale tím spíš mám na mysli takových těch starších už. Třeba dejme tomu 30 a vejš, který prostě jsou zvyklí, že ne, chlap prostě jde do práce, pracuje, vydělává peníze, ženská je doma a prostě uklízí, no. Ne, ne, že je doma jenom, já to spíš beru z pohledu, Vašek taky nic neuměl, musela jsem si dupnout a se naučit, protože se o něj starala jenom máma. Ale to si myslím, že jsme řekli v těch důvodech u těch kluků, tak prostě si nenajdi kluka, který nepotřebuje mámu. Jestli chce mámu, tak ať si za ní dám. No, jasný. Máme tady takovej zajímavý důvod a to mi přijde, že taková ta, spíš takový ten vtípek, že nikam s ní nemůžeš vyrazit, příklad za minutku jsem hotová, o 2 hodiny později, ještě minutku. To je spíš takový ten for, takový ten vtípek, že prostě se věcem říká, že prostě ženskám to strašně moc dlouho trvá, než se prostě upravějí, nalíčejí a všechno možný, ale to je taková ta věc, kterou mají podle mě ženský všechny. Ne, u nás je spíš naopak, já jsem už připravená. Ale... Ne, je to pravda, já už jsem připravená, že mám prostě víc času a Vašek na poslední chvíli furt něco dělá, já už čekám v těch botách, jako už půjdem, jo, jenom ještě chvilku. A prostě si říkáte, tak zase přijedem pozdě. No, to je to, co občas stává. Jo, to je skvělý důvod. Prostě to je nejlepší. Furt má hlad. Jsem holka, takže vím. Prostě takový to je taky ten klasický vtípek, že jdete si někam najíst, zeptáte se holky, dáš si něco? Ne, já už jsem jedla. Objednáte si prostě krásně jídlo a teď vám užírá ty hranolky prostě. A se jí zeptáte, však ty jsi nic nechtěla? Nevadí, já jen zobu. Já bych spíš čekala, že takový to nejsi holkou na rande, tak čekáš, jo. Vypadá jako fitness holka, ne, tak ta si dá salátek a pak takový prostě kávce, čekám, mykač. To si připadám já, která když jsem ještě byla tintítko, snědla jsem cokoliv, co jsem mohla, tak prostě jedla jsem hodně. A ještě tady zároveň máme teda jako důvod, já bych to tady jako důvod jako nebral, protože to fakt říká úplně totálně každá holka. Furt říká, že je hnusná, i když není. Říká to každá holka, reálně, takže to si nevybereš, to nemůžeš brát jako důvod, to je prostě každá to říká. Ale teda mám takový dojem, že mám to taky psala snad jako holka, protože to tady má jako takovej nick, nebo já nevím. Další důvod, nemůžeš hrát moc videohry.
Je pravda, že znám, nebo znala jsem pár, kdy holka neměla ráda právě videohry a ten kluk jo, teda pak už spolu teda nejsou, ale zase u jiného kluka to sneslo, takže asi záleží na člověku a na tom daném páru, ale je pravda, že většinou, když máš holku, tak si nezahraješ. Ale jako hlavně musíš si vybrat holku, která ráda hraje taky. Prostě pak hrajete spolu, easy. Spíš pak už otravuje. Jakože pojď hrát se mnou? Ne, jo. Já chci hrát a on chce hrát něco jiného. A je to tady. Tady mám docela taky zajímavý důvod. Musíš jí pořád psát a volat. Já nevím, jako já to spíš beru tak, že pokud s tou holkou chceš bejt a třeba furt na ní myslíš, tak jako sám od sebe jí většinou jako chceš furt psát nebo jí volat, chceš s ní furt třeba nějak jako něco dělat. Jo, tam bych to jako viděl spíš na to, že asi moc jako nechceš, no. No co myslíš, já jako to taky takhle beru. Jo, asi jo, ale myslím si, že tohle platí asi mezi kamarády. Jako asi jo. No a máme tady poslední důvod, myslím si, že tohle je moc hezký důvod, jakože. Napsal to očividně asi kluk, protože není pro mě ta pravá. To je mega moc hezký, takhle na závěr. Je pravda, že najít tu pravou je těžký, ale někdy se to povede. Jsem rád, že už mě se to povedlo, že? Super. Tohle byly všechny důvody, co jsme tam teda plus minus měli, nebo jako ty nejlepší. Prodali jsme to až do konce, takže nevím, jestli budeme dělat přímo druhý díl, přímo tady z tohohle, to bych to už tak asi nejspíš hodil znova na Instagram, abyste nám třeba psali nějaký jiný důvody. Ale asi pro dnešek je to všechno. Jo, máme toho asi docela dost, myslím si, že to bude docela dlouhý. Takže tak, uvidíme se někdy příště u dalšího videjka, zatím čus. Čus.